OK, takže čau lidi, no aby se vás dneska přivítat u tohle videa. Dneska pojedeme s vlakem řady 714 237. Dneska budeme posunovat, protože dneska budu nachystávat vozy, protože budu chtít třeba vydat ještě. Já plánuju, že bych jsem vydal v pátek video s parní lokomotivou. A pak ještě by tam byl úplně vzadu Sergej za těma vagónama. No a jako ještě na tom plánuju, že co bychom ještě budeme ještě nějaký starý vagóny zapojili. Jestli slovenský nebo nějaký český, jako nevím ještě to, já ještě úplně jako na to mám plán ještě. Ale dneska budeme osobní vagóny, budeme posunovat, budeme připravovat na nástupiště. Takže jsem na to pustit. Celý ten sud. Nebo jak jsem měl třeba dneska třeba Googlou, třeba na Veselé krávě, takže jsem měl dneska Googlou ty textury, že jsem jako Google, a poměrně tak jsem se dal na internetu jako na nápis.
on zase tady ty vogo čeká? My tady čekáme, až projel ty vlaky. A já si myslím, že asi... Že nám mají já jsem to, mě to prostě hrozně voní ta nafta. To je prostě, to je, já nevím prostě, co na tom je tak hrozný, jo. Ale prostě já to tak miluju, prostě no. Hele, má nám je další vlak. Takže máme tak trošku takový malinký problém.
Akorát koukám, že ještě kabina ještě není dodělá. To jako by třeba minuty nedělá, ale... Byl ten komín velký, to je tam přesně 14 Vozíme po mašinu. Možná pak jde mašina. Tam si něco žene. To bude 189, ale 186 pochybuju. Když 189. Co se mu má? Co tam je? Není ho vyblíkám. Pojede kolem. Ale co se mu musí, co se mu má? Nevím, jestli mám pravdu, že to je 189. Já si myslím, že jo. Já jsem si to... Ale vagon 560. Jsem 49. Že Varča to pochybuju, Varča si myslím, že to není. Varča to určitě není, švaně. Tyhle ty vozí, tyhle ty všechny vozí budeme potom, ne všechny, ale tyhle ty vozí, tyhle ty, teď budeme posunovat. Dáme na tamtu, na tuhle kolej. Tak. A pak tam půjdou tyhle. Co to je? BDMPEE, jestli se nepletu, tak ty půjdou tadyk. Takže asi takhle si myslím, že bychom to mohli mít takový trochu naplánované. Ale nevím, jestli to úplně na 100%, takže...
chtěl říct, že Šotouš Dave, my jsme si vlastně psali na WhatsAppu a Šotouš Dave, jako my máme mezi sebou mír, jakože jako vlastně my tomu to tak říkáme, on to začal říkat a já už si to víte, tak myslím, ale máme mezi sebou mír a jo. Tak Šotouš Dave, jako on se mi zdál, jako že není úplně dobrý kamarád, ale jako teďka si s ním dám, že já jsem prostě takovej makovej, že jo, ježišmarja a jo, tak jako, jo, já když třeba jsem prostě uviděl ty fotky na tým Discordu, neuviděl, no prostě někdo mi to poslal, nechci říkat kdo, někdo mi poslal fotky, že na Discordu, co to bylo, předtím té skupině, že jak já jsem prostě zprával kolbežku a že prostě tam byly nějaký hnusný fotky a takový. Jsem chtěl vám říct, že dobře, že to už Dave to beru, ten se mi omluvil. A pak ještě jeden týpek se mi omluvil. A toho zase mi si zapomněl úplně na to jméno. On má taky na WhatsAppu. Takže ten jako, ten prostě, on jako jo, já jsem se mu tak omluvil, takže nevím jako, co je úplně hrozně tak řešit. Ale jako jo, já si myslím, že
všechno zapojené. Jo, v pořádku, tak. Aha, my to nemáme zapojené. Tak já to musím teda přimáčknout k tomu teda. Víte se, jak se bez jak se to teďka z toho se bude klouzat, nevím úplně zcela jistě, ale bude se to. Aha. Jo, takže úplně asi takhle. Nevím, jak se to prostě zvěděla celá třída, ale jako jo. A já jsem jim prostě řekl, já chápu, jo, jako, že, takže asi takhle, jo. Asi takhle. To je prostě, to už se prostě... A co už jsem prostě ještě... A dneska jsem z toho zvěděl, že prostě... Jo, prostě celá třída, že... Hele, nejsiš ty náhodou, šlo to už na tím Discordu, jo, prostě přišel někdo, že přišel ten klub nějaký prostě, jo. A po nějaký, nejsiš ten, šlo to už to Discordu, že a jako já ukázal mi fotky a pak ještě... Neukázal mi fotky, a prostě říkali mi, že... No, tak ty jsi takový kindr, jeden kindrovatý, plešou, šlo to úzký a... Říkali, jo, a prostě jako... Jo, pak prostě dneska mi házejí petardy pod nohy, ne pod nohy petardy, ty bouchací kuličky, jo, jako, jo, prostě, takže jako, nejsem na tím moc rád. Ale co už, no. U nás ve škole je taky něco to už, jo, teď třeba fotí vlaky, jo, a prostě, jo, on třeba je na jedné skupině, kde je vlastně, ale jako co, tak prostě, to je prostě, s tím si prostě musí člověk takzvaně zvyknout, no. Ale dneska mi psal, jo, jo, volali jsme si spolu a omlouval. Já jsem to všechno, jsem mu to řekl, jo, chápu, že to se stalo, že jsem prostě posílal adony, které prostě nebyly moje a takový a, jo, a prostě některé adony nebyly moje, prostě jako, já nevím, jo, prostě už to říct, prostě, jo, takže jsem prostě mu to vysvětlil a omluvil jsem, jo, takže mezi náma je taky mír, jo, a jako, já vím, jo, za spousta si bude o mě myslet, že jsem takovej makovej, všichni jsou prostě chytří, všichni jsou takový borci, že a prostě, všichni prostě mají
mají hlavu jak prostě obrovskou, že jsou si jak chytří a prostě já to chápu. A byla s prominutím tady byl a to já se prostě přiznám, tak dáme to na jedničku, naplní nás to poštěpení kolegy na zanici. Ale schválně, řekněte, jestli u vás některých jezdí žehlička, jestli u některých nejezdí žehlička, jestli vás to taky štve nebo jste v pohodě. Co u vás aspoň jezdí, u vás nejezdí žehlička. To schválně napište. U nás nejezdí žehlička, akorát že, protože my tady jakoby nemáme úplně trať stavěnou na tu žehličku, tak nám teď třeba Hrbatice. To asi jezdí skoro bude, jestli se nepůjde. Ale proč tady nejezdí? Tož to mi to už do mě nevíště jako tohle. Třeba mně se líbí v tým ČD modrým na tým České dráhy na Těru, spíš tým ČD na Těru, modrým. Kolik máme pomalu? Raz, dva, tři, čtyři, já to tam vleze v pohodě. Si myslím, že i k tomu návěsu to vleze v pohodě. Si teda myslím. Nevím to na 100%, ale myslím si to. Jo, vleze se to tam hodně pomrznu. Čubo, ještě máme kousek právě. Teď otevřeme dveře. Já jdu odpojit ty vagóny teda, vlastně ještě otevřít dveříčka. Ježišmarja, to asi to hodím zase. Myslím si, že já můžu lokomotiva.
Ježiši, tyhle ty poslední vozy. Si tam pomalu najedeme. Ani se mi neptejte, co se mi normálně stalo, ty volo. Já jsem normálně, jako jsem je najížděl, že na ty vagóny, ale teď jsou restaurační vozy, jsou tady. Ale tady to napsané Česká třeba Brno hlavní nádraží. No. Tak já říkám jako pomalu, no tam prostě normálně najede. To je dobrý, Břeclav, Brno hlavní nádraží. To je mega ta cedulka, Pardubice. Ale tam tak někdy pojedeme na Pardubice, Česká třeba Brno hlavní nádraží. Musím ještě propojet, jak to tam bude, ať se nepojem těm. Takový hlavně nehulít, hlavně nehulít lokomotivu. Jdeme, borci, valíme. Zas hulit, ty vole, tak už počkej, právě to na nápad. Ty vole, to je pěkně, pěkně, dáš.
chápu, že nám tady svítí oranžovo, ale... No. Takže tak všelijak. Ne zelená, žlutá, to je, víš, návěs, ten, no. Prostě žlutá. Otevřu dveře.
takhle budeme radši komentovat. Pak tady máme tyhle ty vagóny. Co to je? Nice. Tady to je rozmazané, já to přečtu. Nevím, BMPE, nebo tak nějak, tady to už je napsané. Počkej, kde to je? České dráhy. No ten vagón vypadá skoro jak reálně. Spíš ani ne skoro, ale to je taky... No. Tyjo. Nádraží, ukáž, to je ten Express 571 Břeclav. Jo, to je ten. Jaký to pak jsou vagóny? To by se na druhé straně. Hej, jako legálně si děláte ze mě srandu, že jo? Protože ty Rusy nemají napsané, jak to jsou vagóny. Ty máme slovenský. Slovenský VLABMEE. S těma jsem dál hodně dlouho nejel. A lůžkový vozeň. Lůžkový vůz. Který máme ten zbytek. Tak ty vagóny, co stojí na prvním nástupišti do koleji. Ale... No tyhle ty taky budeme zapojovat. Ale ty asi až... Já právě jako nevím, kdy úplně si mám chtít právě jezdit. Ale projdeme si, jak to tady vypadá. Já se musím přiznat, že ve Slovensku tak mají taky hezké lokomotivy. Protože oni třeba, co se mi tam jako fakt nejvíc líbí, že tam mají pěkný ty gorily, jako třeba pěkný nátěry, že se ty prostě, že se třeba to vypadá, jak by se ty lokomotivy prostě starali. Jako, nevím, jestli tam starali, nebo ale myslím, že jo, ale... A prostě mně se ty lokomotivy, jo, prostě líbilo, že to je, jako, mně se líbilo naše lokomotivy a jejich lokomotivy. Jo, to je prostě, pak tady máme tyhlety. Tady to, víte co, mi to tady vypadá jak osobáku. V panťáku mi to trochu připadá, trochu. Že to je úplně skoro stejný, ale to není panťák. No. A uděláme, ještě si prohlídnem tyhle ty vozy. Tady jsou kola. Odpružený. Já mám taky kolo, ale moje kolo už to nedává. Nevím proč. Asi to tak vypadá. Ale tohle video má být hodinový, jo, takže nevím, jako je, jestli se na to úplně někdo, asi někdo se třeba na to podívá, ale někdo ne. Potom máme lůžkový vůz, ten Český dráhy. Ale tady je nelůžkový. Bože, tohle tu lůžkovej. Jak tam ty slovenský lůžkový, a to jsou ty jídelní vozy. Nebo restaurační, no, jídelní, restaurační, no já tomu říkám jídelní, jo. Restaurační, no a ty jsou ty vagóny, co stojí na druhé straně. Počkat, nestojí ty vagóny vždycky u nás, protože vždycky za ním je vždycky ten Pershing. Vždycky s ním přijede k nám, to je jako, ono jak ty třeba jezdila, jak byl před 2 rokama, tak ty jezdila Rakev u nás. Vždycky stále jako na první nástupiště a první koleje a vždycky posunovala jakože ty vagony. No a jak je teďka ten rok 2023, tak
Teď začali jezdívat ty ten Pershing, jako ono se... To je spíš jako kdyby takový osobák, pokud ještě jezdil Regiopantéři, ale... Ti moc nejezdíjou. Což to jsem rád, protože já jako moc Regiopantéra to já moc nemám rád, jako se... Přiznám. Ale nemáme to zaklínované. Počkej, to tady ani nejde zaklínovat, škoda. Aby jsem se nepřipojil a vagóny by byly v pryč. To by mě to hodně až to. Tak jsem prolídnout moji mapu. Ježíš, ne moji mapu. No mapu prostě je na Discordu, kdyby někdo chtěl, tak... Ten je na Discordu. A... Přibližně je to Kolín Lavíne. Pak tam ještě Pardubice Choseň, ale tam nevím, co se tam děje, protože tam je problém s tím tratí. Protože prostě tam se skoro nedá jet, ty vole. Když třeba jedu, že oni nedopředu a prostě je to prostě samo vykolejí, prostě já to nechápu. Jako, nevím, protože někteří si asi taky na to už stěžovali, nevím. Mně podle jako, že jsem si prostě jako spravil sám, no, že by se třeba něco, aby jsem mohl třeba natáčet videa takový. Jo, ale nevím, no teďka jako je škola, ani moc času, tak jako já nevím, jako jest. Jo, tady pak je někde točna. Tady je točna, ale není dodělaná. No. Tady by mohl být depo. To si asi tak sám udělám někdy. Uvidíme jak. No jo no, prostě, ještě to je prostě... To je... Prostě voda. Jo. No jo no, prostě ještě je pořád všechno stejný. Víte, co já chci strašně udělat? Jestli u nás bude nějaký sníh, třeba fakt hodně, tak si udělat na nástupišti sněhuláka. Bude prdel. To chci strašně udělat, to sněhuláka. To by byla ale mega prdel, ty vole, mít sněhuláka. Nástupišti. Ale víte co? Já mám strašně hrozný strach jako z petard, ne? Tak prostě... Já prostě nevím proč, ale mě to prostě nedělá úplně dobře a mám jako z toho strach. Prostě mě to nedělá úplně dobře na uši.
Když třeba bouchne petarda, tak prostě mě to tam prostě začne úplně pištět těch uší a... Jo, no to já nic nemám rád, jako já se přiznám. Já petardy a ono se nemám rád, jako já nevím proč, ale mi to prostě to nedělá uší dobrý. No jo no. Jo, v pondělí nejdem do školy. Takže budeme mít 3, no. Raz, dva, no 3 dny volno. Borci. Sobota, neděle, pondělí. A já si v sobotu, nedělu asi nikam asi v nedělu zajedu nebo v pondělí, nevím. Jako, chtěl jsem jít do Prahy.